Umnožuju sok gadget, to bude vždycky stejné. Asociace s filmem Kill Bill. A Umou Thurmanovou. A legendárním soubojem v kuchyni. Pořád je to jedna z nejlepších dýk, co se dá pořídit. Škoda toho Kydexu, kdyby měla Uma Thurmanová v Kill Billovi Kydexový pouzdro, tak je mrtvá, protože než by nůž vyndala,